Now basketball is my favorite sport. I like the way they dribble up and down the court. I keep it so fresh on the microphone. I like no interruption when the game is on. I like slam dunk to take me to the hoop. My favorite play is the Emilito. The pick and roll, I like the give and go. And it's basketball, bow wow, let's go. Jo, tak už to chodí. Ne, nezbavil. Prosím vás, dělal jsem si jenom kozy. Proč si nedám pokoj? A Nelsonovi se vrátil otec. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Překlad Vojtěch Kostiha, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2017.